že máte tu pěknou uniformu? Snažím se ji nenosit mimo restauraci. Prostě nikde na veřejnosti. Teď podívám se na sebe. Bude to pasovní list. Bude to někde tam. Kdybyste něco posluchovala tady. Rozhodně. Mám to jako dárek. No jo. Jestli já to spodně. Mám tady slevu. Mohl bych to koupit a vy mi to pak zaplatíte. Nechci, abyste kvůli mě měl problémy. Tak to neříkejte policii. Díky, Andrew. Díky. Super. Nevyskočíš to.